No a teďko jednu věc. Teď jsi měl to hnutí, pozitivní vlny, teď jsou pozitivní města, že jo? Pozitivní města, to, by, no, to byly no, před rokem. Je to pozitivní a no, bereš no. To prostě vlny města, řeky, země nebo co, ale tak víš sám, že už když si o tom projektu mluvil, jak tomu byl skeptický, když to chválím, někdo tady musí se snažit o to pozitivní. Je to vlny evoluce. Ty pozitivní vlny evoluce, nebo pozitivní evoluce. No to je organizace, která funguje, no. A ty tu zemi zasypeš úplně organizacema. Uvědomuješ si to? Ne. To ne, tak je. Je pravda, že je to... Fond proti korupci, pozitivní no, evoluce. No, tak fondů je několik. Pak je fond pro vědu. První byl fond pro podporu vědy a výzkumu. A to já pořád říkám, věda a výzkum je to naprosto klíčový pro nás, jako pro lidskou, nejen pro Českou republiku, ale pro lidskou společnost obecně, protože pokud chceme, aby svět fungoval, tak my musíme zkoumat, my musíme řešit záhady a prostě vzdělávat se. To je úplně to, já bych trochu se říct to nejdůležitější skoro. Ano, no a ten byl no, první, že jo? Ten byl první. No, pak no, máš nadační proti korupci. Proti nadaci, protože nadace proti korupci, ne proti nadaci. A jo, proti korupce ty... proti nadaci. To by se založilo dobře. Ale korupčníci jdou proti nadaci, ano, takže to funguje na obě strany. No a to je extrémně důležitá věc v našem kontextu, prostě proti korupci je třeba umět se vyhradit a zároveň umět odsoudit. No a teď následl potom fond pomoci, což je fond, který se snaží pomoct lidem, kteří se dostanou do problému, ne s vlastní vinou, zdůrazňuji, není to tak, že někdo nechtěl pracovat a dostane peníze, ale pokud se někdo snaží udělat něco dobrýho, třeba s něčím pomůže nebo chce něco změnit k lepšímu a narazí na nějakého zlojeda a, nebo nějakého prostě šmejda a odskáče to, tak fond, nadační fond pomoci mi může pomoci. Může no tak na mě to bylo. Na mě to bylo trochu těžký, hlavně v závěru. Jo, tak... Ale tak já vycházím z toho, že když si dělal toho Blackjacka, tohle je podobný, ne? Je to myšlenka, která je překvapivě jednoduchá a účinná. A co je na tom překvapující je, že v historii volebních systémů se to ještě prostě ta myšlenka, ten požadavek se neobjevil. On totiž jako, ono to vypadá zdánlivě nemožný, protože my chceme, aby při zachování naprosté rovnosti hlasů, což je klíčový, my nemůžeme říct, že volí jenom ten, kdo platí daně nebo něco, protože to je nebezpečné. Ale my chceme při zachování rovnosti hlasů, aby ten volič, který dělá rozumnou volbu, který ví, co dělá, tak aby měl větší vliv na výsledek. A to právě toho dosahujeme. Takže, no takže zodpovědný volič dobře, rozhoduje. Dejme tomu, že by to třeba fungovalo. No, jak to chceš prosadit? Tak to je další věc, jak to udělat a já mohu v několika větách nastínit plán. Je to promyšlené následujícím způsobem. Tak za prvé, komunikace s politiky na všech demokratických stranách. Jsou tam i rozumní lidé, překvapivě. Já jsem byl sám překvapen, jsem se dozvěděl, že možná je tam víc takových, i v té poslanecké sněmovně je to lepší, než to vypadá na první pohled. Tak jsou tam nějací rozumní... Můžeš tam až chodit hodně, jak se ně zvykneš, víš? A nebo oni si zvyknou na mě. To je... No, to tak. A je to tak, že když jsem s některýma hovořil a to, co se jim vysvětl, tak se jim líbí a že tu změnu bych chtěl. Akorát, že oni nemají šanci, protože prostě v té straně ty strany to nebudou chtít. Ale nicméně je tam nějaký jádro lidí, kteří si to uvědomí a kteří budou to i ochotní se za to postavit. Takže to je jedna věc. Teď se podívejme na druhou stranu a to je společnost, veřejnost. A já udělám vše proto, abych z volebního systému udělal téma, společenský téma, o kterém se bude diskutovat na odborných konferenci, odborných diskuzích, ale i mezi lidmi ideálně, aby vznikla podpora uvědomění si lidí a těch, kteří to třeba nebudou chtít analyzovat, tak tomu uvěří, že tady je možné něco takového dosáhnout, to změnit. A jakmile budeme mít dostatečnou podporu veřejnosti, no tak ti politici už nebudou odolat, protože tihleti rozumní budou mít sílu, budou mít argument, no a ta politická strana tu změnu bude muset podpořit, aby například uspěla ve volbách. Počkej, ale neměl bys si to vyzkoušet nejdřív někde v Mali? My budeme dělat předvolební test teď s následující volbami, ale jako vyzkoušet malým, jako zkoušet, jestli 1+1=2, to je jako... Jo, no tam, ne, počkej, no, to hlavně. No ne, že 1+1=2, tak tady si zvolíme nový systém.
a pak najednou si zjistí, že to je katastrofa, že pitomci dostali čtyřikrát tolik. No a to právě, ono to logicky nejde, jako jo. Ne. Zatím prostě z logického hlediska je to jasný. S tím, že já rozumím tomu, že jsou výhrady, někteří lidé mohou mít výhrady vůči přechodu takzvaný většinový systém, že není spravedlivý. Jo. No a tohle to, o čem se zde mluvil, tak má tu vlastnost, že to není většinový systém, protože na každém volební obvod vyhrávají dva kandidáti, ne pouze jeden. A z tohoto pohledu je to jednoznačně dokladovat, že to je lepší než standardní většinový systém. No a teď se samozřejmě, a tím pádem už jsme ušli obrovský kus cesty, protože většina lidí, většina politologů, i našich dokonce, a i politické strany si dneska už myslí, že je potřeba změnit volební systém alespoň na ten většinový. A když máme něco, co je o hodně lepší, tak už není problém. No, takže ta změna se stejně bude muset stát. Myslíš si, že by to bylo realizovatelné kdy? Já do 2 let po volbách. Vyrostlo to a je to. No ale vy, když třeba děláte v Americe, tak si tam berete i český jako lidi. No rozhodně. Koho třeba? No beru si tam třeba Lucku Drábkovou, Pavlínu Červíčkovou, i třeba z Národního divadla, nebo tanečnice z naší taneční skupiny, jo. Dance Company, nebo z mojí taneční školy Dance Academy, různě. Ale i nejenom tyhle, ale třeba i jiný kreativní umělce. Jo? Já pracuji hodně i s VJema, co dělají multimediální, různý new art, new media a tak dál. Takže tak to mícháme všechno. No. No ne, ale na druhou stranu, tak vy pracujete tam, ale i tady jsem si všiml, že jste dělal Anděli, že jo? No, jako já jsem teďkon vlastně půl roku se tady hodně koncentroval, protože jsem vyhrál ten rok jednu velkou zakázku pro moji společnost a tak jsem musel tady zůstat, což mě samozřejmě moc potěšilo, protože to byla celoevropský vlastně tender, výběr. Já jsem to získal pro Českou republiku, takže se to bude dít tady, na což jsem hrozně hrdý, protože jsem rád. Bude? No je to vlastně prodejní konference, nemůžu říct jméno, velká celosvětová firma, která dělá svoji prodejní konferenci a vybírají si státy a my jsme to vyhráli a bude se to dělat vlastně tady. V Česku už jedna proběhla a další proběhne, kde se zaměstná spoustu lidí, kde je možnost dát a práce dál, protože kromě toho tancování já mám ještě produkční agenturu, děláme eventy. A tak máte teda produkční agenturu, kromě toho tancujete, zpíváte, pak říkáte, že máte nějakou taneční školu. Dance Academy, no. Dance Academy, pak máte ještě něco, jste říkal. Ještě mám castingovou agenturu. Jo, tak to je pěst. Talentovou, tam dáváme práci talentům. Ale to, já nechci, aby to vypadalo, že já jsem tady nějaký businessman, jo. Já jsem ne, vždycky... to ne, já to jenom probírám, co všechno ne, jako já máte. Já jsem... máte tuhle castingovou, to je na talenty jako v tanci? To je na talenty v tanci, v herectví, v akrobaci. Jo. Třeba tam máme lidi, co dělají snowboardy, co dělají na BMX, na kolech a tak. Protože tyhle ty pohybový lidi, kteří mají za sebou sport, jsou hrozně dobře uplatnitelní v různých oborech. A tady u nás se točí spoustu filmů pro Američany, spoustu prostě zahraničních produkcí. Česká republika je jako malý Hollywood. Je to tak, tady se točilo, tady se od Jamese Bonda přes Narny, no až já nevím, co se tady všechno točí. Takže pro ty lidi je to oplatní, jenom je potřeba, takhle, aby to... ne pro každého, třeba pro staršího Kecela tady toho tolik není už, ale to nevadí. Ale pro mladého pohyblivého, když má BMX, kolo nebo snowboard, tak dobrý. No a ten starý mu může tleskat, nebo se radovat, že je u toho, no ale jako... Dobře. No ale tak vy to máte hodně, čili z toho vlastně pak taky ty talenty si případně vyberete do té práce nebo do té produkce. No ale víte, co mě zajímalo? Mohl byste trošku, ta produkce v Americe, si myslím, že to bude tvrdý. Mm-hmm. I jsem někde od vás čet, uděláš chybu, jdeš, nebo... Přesně to, tak. Jo? Přesně tak. Na co tady? No, tady to je taky tvrdý, ale jinak. Jo? A jak? Jako? No tak... V podstatě, jak tady sedíme na tom jednom křesle, já jsem poslouchal se zaujetím, protože je to moc zajímavý. Já se snažím věnovat těm otázkám občanským taky. A je to prostě zase samozřejmě jakoby trošku o té korupci, protože... tak malinko jenom. Ale ono to je korupce... jenom šmajchlovačka taková. No, zvlášť. Dej mi bankovečku. Zvlášť v našem oboru, že jo, kde není měřitelné, jestli jste dobrý nebo ne, protože když uběhnete v nějaký čas, tak je to jasný. Ale jako jestli někdo tancuje tak nebo tak, jo. Nebo jestli někdo hraje tak v divadle a tak, to je prostě, vlastně záleží na osobním postoji a tak to není jednoduchý. A já si myslím, že to je špatně, protože pak vlastně ty mladí lidi, aby na sobě pracovali a aby měli aspoň vidinu toho, že se můžou někam dostat, tak musí vědět, že je to fair, že se k ním bude přistupovat jakoby s tím profesionálním z toho pohledu a ne proto, že se s někým znají nebo tak. Ano. A na začátku mě se to stávalo, že mě lidi volali, jo, ty máš známosti a tak, ale to není vůbec o známostech. Já jsem z Liberce přišel, prostě já jsem žádný známost nikdy neměl, ale prostě jenom si zakládám prostě na tom, že tu práci dělám prostě, dokud neodpadnu. A
No tady jsme u těch známostí, ale vy jste se oženil nedávno, že jo? No, nedávno už to je. No nicméně, ale v Česku je to dobrý, ne? Jako v Česku, myslím, jo, v Česku je to dobrý, tak tady nějaký... je ateismus, že jo, tady není až tak moc jakoby náboženských vyznání, přestože tady je spoustu teď machinací s tím majetkem náboženským, tak v podstatě nevím, kolik lidí až tu věří moc. Teď se tady přibyde věřících, hodně. Jo, určitě. Já myslím, že už přibylo, ale neměl bych si dělat až takovou srandu, protože tam sedí můj táta a on je pastor a on by mě mohl zaříznout. Který církve, jestli jim vracej, víte? Křesťanský. Jo, křesťanský. Ale vzhledem k tomu, že je z Afriky, tak tady nic nedostane. Hele, záleží, jestli má známost. Záleží, jestli si včas řekne. A jestli si včas řekne. Protože kdyby na někoho ťuknu, zjistí se, že je potřeba i v Africe to restituovat. No, ale teďko další věc je, že tady v současnosti jste vydal desku a zároveň k tomu máte show? No jasně, protože vlastně já dělám jenom pořád to samý. Prostě je to nějaký výtvarný, je to kreativita a je to, až už je v hudbě, nebo v tanci, nebo v nějakým uvidíte se sami, já jsem si kousek té show sebou přivezl. A mám rád teď díky těm novým technologiím prostě propojovat vlastně i ty různé mašinky s tím, co se děje na obraze, s multimédiem, s projekcema, s mappingem. Takže doufám, že právě s touhletou show budu moct pak do té Ameriky zase jet, ale už ne v roli, že budu vlastně jako v backstage, ale že budu na stage. No a v Americe třeba, no že nebudete backstage, a že budete vystupovat. Mm-hmm. A kde byste chtěl vystupovat, Jemi? No třeba v tom Saturday Night Live? To bych vám hodně záviděl. Já bych si to taky záviděl, ale... ale vy jste tam dělal už jako... No, a choreografii jste tam dělal, že? No, jako chci prostě jenom jakoby využít toho, že jsem si ty věci ošahal a že vlastně, když jsou daleko, tak se vám zdají jako, že jsou nedosažitelný. Ale když ve finále tam jdete a vidíte to a s těma lidma prostě pracujete, tak zjistíte, že to není nic jiného, než kdekoliv jinde. A že vlastně toho dosáhnout se dá, jenom člověk musí pracovat.